Já normálně mouka. Thank you.
tady teď na nás jsou do auta. Jo, tak já si nechám poradit od odborníka, to je jasné. Abyste se zorientovala. Jaký byl
Ale nebylo to, že jsme tu máme teda. Jo? Super, ukáže, ti vyfotím. Ještě nám někdy. Pešku, ty už se s tím se sfotila. Ale ona se taky zmiusmála, že se musela vyfotit. Ale nechci se. Super! Usměv! A to nejsi tu kšiltovku, ale včeličky nenosí o kšiltovku. Super, a ještě kuchní. Paráda. Takovej. Podívej. Aha, jdem do pusinky. Zpíváme. Tak, že máš žebra. Je to, že vůbec nevětlí. Když to, že chutá, že vůbec nevětlí. Když to, že chutá, že vůbec nevětlí.